jsi tady a teď. Jsi v prostoru, který je pro tebe bezpečným místem. Můžeš ulevit své mysli a nechat ji na chvíli spát. Pomalu, tak jak se sestupuje po schodech dolů, tak i ty vcházíš do svého nitra. S každým dalším pomyslným krokem sestupuješ níže do hlubší hladiny a cítíš klid. A ještě větší klid. Zvuky, které by tě mohly rušit, nejsou pro tebe vůbec důležité. Vnímáš jen klidný dech, který tě provází na tvé cestě do tvého vnitřního prostoru. Tvůj dech je velmi jemný a něžný. Je přesně takový, jaký chce být, aby ti navodil velmi příjemný pocit. S každým tvým dalším nádechem a výdechem se tvé tělo sklidňuje a uvolňuje více a více. Každý kousek tvého těla je klidnější, klidnější a uvolněnější. Stále sestupuješ níže a níže do svého nitra a cítíš klid, klid a ještě větší klid. Můj hlas tě vede laskavou cestou do tvého vnitřního prostoru, do místa, které ti nabízí uvolnění od mysli, pocit naprosté oddanosti bytí a nabízí ti možnost pocítit blaženost klidu a ticha. Vnímáš můj hlas a slova, která ti povídám. Život člověka je velkou ceností a darem od Boha. Má hlubší význam, než si většina lidí myslí. Dostat lidský život má cennost i v tom, že dokáže vytvářet realitu. Skrze pocity a emoce maluje každý z nás na vesmírné plátno obraz, který vzniká v mysli každého. Všichni jsme součástí tohoto plátna. Vytváří se obraz, který je poskládán jako pucle. Každičký kousíček je důležitý,
a obraz je celiství jedině se všemi jeho menšími obrazci. Pokud by jedna částečka chyběla, už by nebyl obraz dokonalý. Všechny kousky do sebe zapadají a jedině tak můžeme spatřit celý obraz. Jaký ten obraz je, záleží jen na nás. Můžeme svým kousíčkem ovlivnit malbu celého díla. Už jen tím, že změníme své vyzařování z tmavé, hutné a nelákavé barvy na světlo, prozářenou, omamující, tak se celý obraz dostává do úplně jiného energetického pole. Jediný kousek je schopen ovlivnit celou malbu na plátně. Každý z nás dostal jeden veliký dar, který je ukryt hluboko v nás. Hledáme ho podvědomě všichni. Je součástí naší propojenosti a našeho života. Tento dar nabízí poznání duchovní blaženosti. Je to přijetí života ve všech jeho barvách a vrstvách. Je to vidění světa v jeho pravdivosti. Je to naprosté přirozené plynutí bez nátlaku na výsledek. Život, který je takto uchopený, má smysl už jen tím, že je. Nic neočekává, jen se prožívá. Tak, jak vše přichází a odchází. Odráží se v něm hluboká moudrost a souznění. Všichni tento dar máme. Jen mnoho z nás o něm neví. A proto se často cítíme tak velmi zranitelní. Pohlcuje nás strach z toho, co nás čeká. Nedůvěřujeme svým schopnostem a svému nadání. Cítíme neúctu ke svým prohřeškům, ke své nedokonalosti, slabosti, bojázlivosti a nedůvěře. Přepadá nás často pocit viny a trestáme se tím, že si nedovolíme být spokojeni a naplněni. Lidé, kteří o svém daru neví, ubližují nejen sobě, ale i světu, ve kterém žijí. Pramení to z jejich silné nedůvěry v proud života a svůj vnitřní emoční svět projektují do toho vnějšího. Otevřme teď a tady svá srdce. Podívejme se svým vnitřním zrakem na krásu bytí.
může se nám otevřít obraz nádherných lesů obohacených zpěvem ptáků. Sluneční paprsky prohřívající naši tvář. Nádherná moře omývající mořské břehy. Horská jezera a majestátné štíty hor. Potůčky s čistou a průzračnou vodou. Květy všech barev a vůní. Můžeme si vybavit naši nádhernou planetu Zemi, která svými modrými barvami září v tmavém vesmíru, až se tají dech. A jak se říká, Země je milující planetou Boha. Jak je nádherné držet narozené dítě v náručí. Jak je krásné vnímat spokojené oči hrajících se dětí. Jak je příjemné nechat se objímat milujícím člověkem, opětovat úsměv, pochválit a povzbudit přátelé, pomoci nezištně těm, kteří pomoc potřebují, umět slovem potěšit ostatní, smát se, až tečou slzy z očí, mazlit se se svým domácím mazlíčkem a cítit se pro něj tím nejbližším přítelem. Jsou to emoce plné lásky, vděku a pokory. Nic nás to nestojí, a přesto svými láskyplnými a soucitnými postoji děláme tolik dobrého jak pro sebe, tak pro svět. Nechejme otevřená svá srdce a prosme za to, aby se otevírala všechna srdce na světě. Přejme si, aby se probouzeli lidé ze své bolesti a začali důvěřovat životu. Přejme si a modleme se za to, aby lidé uviděli krásu světa v té nejčistší jednoduchosti, protože jedině tam se nachází opravdové štěstí a láska. Přejme lidem, kteří nectí život, aby ho začali ctít. Přejme lidem, aby všichni otevřeli své oči a podívali se na nebe. Přejme lidem, aby si všichni uvědomili, jak je život cenný a přestali chtít mít víc a víc. Přejme lidem, aby znovu pocítili tlukot svého srdce a pocítili hlubokou pokoru, která lidi donutí kleknout a poklonit se životu, lásce, všemu a všem. Jsme tady v tento okamžik. Prožívejme ho se vším, co nám nabízí. Dovolujme si ho prožít naplno bez výčitek a bez trestů. Jsme tady a teď. Právě v tento okamžik.
je nám dán a je to dar. Jsme tady a teď. A já prosím za lásku pro nás všechny.